Kam chceš jít? Do prdele. Tady má... Pachníka, kam chceš padat? Neznám to tam. Ako tam to vyhrám, no. Letí s náma. Možná si trošku zvlášť. Slyším, že jak popíše víc. Slyším, že víc popíše víc, oproti větší nachází. Vůbec si neslyším. Že co? Vůbec si neslyším. Já to taky. Teď? Jo. Musím dát daleko mikrofon. No, jsem si říkal. Daniel nemá zapojení komp ještě. Tady vedle nás jsou 2 lidi. No, to bych fakt měl. Právě někam letě, já jsem moc nepadal do tu lokaci. Já jsem tu poprvé. Padají jsem trošku víc. Je proč? Kurva, asi proto. Jsem měl to víc a pak to je jedno. Jak tady letí nějak mozlí. Ještě rozšířit to toho hráče. Aha, tak já jsem dostal hlavu, no. Dobrý, tak to šoustám. Taky hřík mě zabil. U nás může jít tu M-ku, místo té zelené. Ty vole. Ty mě zabili, no. Dáme ještě jednu nebo? Jo, to byl na časování, kámo. To byl úplně náhodou tady ta hra. Teď ti zmrdila. No, kurda, musel chcípnout. A já to nemůžu. A my vyběhli 2 trstanice máslo, nevím. Stane se. Další vyhrání. Takže, kam chceš pát teďka, zase to stejný? Nevím. Určitě. Je to na konci, mi nemusí padat tak lidi. Systémka. AKčko. Já nevím, já se snažím objevit tu mapu, já tam celý ještě šedý skoro. No, tady v minulé sezóně tady bylo AKčko na tom místě mytický. Tam se přepsaný. No. Zase tě blbě slyším. Že co? Zase blbě slyším.
A to je taky. Kam, jak můžeš Teď? vůbec... No, To lepší? asi jo. Jak můžeš vůbec slyšet, kamo, ten mikrofon úplně No, já tě slyším tak potichu zase. Tak si mě zesil, nevím. Tě mám. Kamo, ten mikrofon úplně u huby prostě, teďkom je to lepší. No, Mám v hubě, vole. ty zasračky, to se zpráví podle mě zase. No tě slyším, jak ve mě letí hrozně moc lidí. No tak, Že letí darebátů. Darnohorostů. Nice. mám 2 brokovnice, No. úžasný. Dobrý, jeden jede. No, lepší rozjezd. Dobrý. Tak, další je tady. Nějaký holub tady mi viděl. Byl si nade mnou teďkom týpek. A u mě další. Hajzle, pojď sem, ty hajzle. Předal pak. No, dobrý. Jo, to jsi ty Co vlastně, já? to jako kámo. Pohoda. Potřebuji životy nějaký. A hodím, pojď sem. Dík. Počkej ještě. Ty vole, chceš tady? Profík. No, zabil jsi. Aj. To je nějaká nová zbraň. Ale to jsou tam. Kam jsem se jakože chcípnul. Já No mám jasný, haha, ty jsi štipnej. Já mám čí Aha. struktury, vole. A nevím, kolik to mám zničit, ale. Jo, ještě 10. To už mám splněný, krása. No další nějaký quest, cený. Sniperka, jestli chceš fialová. Tady ty bloky. Zkouš. Nezabij. No tak se s ním popalčí. Budu dělat úplně nic, Co je poser? si mě radši koupit do ní tu fialovou sniperku. To nechci to. Stěžíme celou tu budovu. To nám popadá úplně všechno, co tady je. Potřebuji lepší brokovnicu, mám jenom šedou. Tak pojď to stěžit celou tu budovu, tam něco vypadne ještě. Si to nechce proskoumávat. Co? Že pojď to stěžit celou budovu, srovnat si zemí. Mají materiál.
No to je obrovská budova, ale... Budeme hrát. Mě to je stejně jako na stejně stavět nebudu. Jasně, ale... Já něco postavíš, nikdy nevíš. No aspoň pak třeba můžu být jedna. To může světit právě. Nic to třeba nepadá zlato, že si to Dobrý, mě to ještě ser. nemají zóna. Nedělej. Stěžíme. To stěžíme. To je chvilka. Pozýváme folky. Ahojda. Dár. Zdar. Zdarec. Dár. Tak co znamená čudane? Daňku, No to dá. Nebaví se. to je děvka. Mě to taky nebaví. Ne, měl jsem Čínu s těstovinama. Co vy? Pěkný. Jen jde to, ty. nevečeřel. Jaký? Jakože domácí? Jo. Jako se směsou nebo se stripsama nebo? S kuřecím masem a s šenkou a se sýrem. Hej, máte ozvěnu ode mě nebo ne? Máš to 14. Halo? Trošku, Co? malinko, ale v pohodě. Kamoře, No, ty mi strašně řveš v těch sluchátkách. tak já se zeslal mikrofon. Stačí říct, kluci, já to mám vymakaný, vole. No, s tím Co to je, dobrý? Jo, to je dobrý. Kam půjdem? Umřít, kámo. Už chci hrát. Měl jsi napojit dřív. Hraju za Teplice, ne za vyjebanou Spartu. Jak si myslíte, že bych vypadal s baskatem? Strašně. Nevím. Proč? Máš kouty. Chceš, že bych fotit? A ne, kam, já si myslím, že Dane, ty máš moc jako vysoko, takhle nemáš úplně jaký velký čelo a máš jako málo vlasů tam. Jakože bys měl Já? prostě, tak, no jakože, ne takhle, jako bys měl prostě placatou hlavu, kámo. Já Strašně. mám hustý vlasy jak píče. No to jo, ale ty vole, ty bys měl baskat, ale máš prostě placatou hlavu, protože jak ty nechápeš, jak to myslím, já myslím jako, že máš jako na čele málo vlasů poměru toho, kolik tam máš čela, chápeš to? Že máš bys měl prostě placatou hlavu strašně. Že mám vysoký čelo. V podstatě jo, no jako nemáš, ale jako prostě nemáš nějakou velkou hlavu, chápeš? Ochu, to tak vypadá, protože mám ty vlasy kudrnatý. Jako bez piči. Tak pošli fotku na Instagram, pošli fotku. Jako čeho? Koutu? No tvý Čela. hlavu, vole, no. Pošli aj kouty. Počkej, tak já to Že pošlu. ty kouty ti budou vidět úplně extrémně nejvíc. Nemusíš to posílat na skupinu. Já to pošlu tobě, no. No jasný. Kámo, třeba já bych s baskatem vypadal nejvíc jako kokot. Ale tak to vypadá, že mám kouty jak hajzl na té fotce. Taky, že máš? No. Jestli to vypadá na fotce, že máš kouty, tak tím pádem asi máš, no. Kaž to. Poslal jsi mi to? No ne, přesně to, co jsem řekl, budeš vypadat jako kokot, prostě máš, no. Vem si, kámo, když borci mají baskat, tak mají úplně, kámo, plný čelo vlasů, chápeš to? Oni mají ještě do půlky čela, kámo, mají vlasy, chápeš? Dane, No. že ještě do půlky čela, kámo, mají vlasy prostě, a to ty nemáš. Takže ti nebude slyšet baskat, nech si to takhle. Já udělám si baskat. Dobře, tak si ho udělal, já jsem byl prdel. Ale tak já jsem to, vole, já jsem mýval krátký, nebo mýval, jako měl jsem párkrát fakt krátký vlasy. Co já si Nebo- volá do všeho možného. No. V pátek jdu s Nikem. Nebo jako to nemusí být přímo baskat, jako bych chtěl prostě čum. Tak já V podstatě já bych, no. Víš, co jsi měl minule?
Jakože jsi byl do plešky, do náješka. Ne, ten jakoby ten basket, nebo co jsem měl. Nebo ne Nevím. basket, nebo ten short fade. No, No možná. tak to si můžu dělat. Na to jdu zase teďka. S Tesim? Ne, s Nikem, v pátek. S Nikem v pátek. Jo, my jsme tam K obědli. Barborovi, ne? Jdete? Jo, do Vyškova, no, jsme Tam mám- obědli. Tam mám v plánu skočit, já teďka jdu ve čtvrtek se stříhat, tak pak až mě rostou vlasy reálně rychle jak piča, takže já za další měsíc se můžu jít znova stříhat. Takže to je v podstatě vychází na léto, takže půjdu toho, vole. Mám v plánu jít taky k barberovi a udělat si pěkný freškat. To si můžeš udělat. To je prostě, to je vyšší blast. Nech to bejt. Tak nic. To si klidně bejt. No, já to, vole, jako to nemusí přímo baskat, to je, já bych to chtěl prostě, Tak si udělej ten short fade. počkej, já se podívat, co to je, vole. Ale vole, však fade máš na boku, vole. Ale podívej se na short fade. Hej, kuličko. Fade? Kuličko. Až S- uvidíš short- brokovnicu, kámo, tak mi Short řekni. fade, no. Já potřebuji Jo. prostě brokovnicu, kámo. Jenom shadow. Pojď to. Tohle, čum. No, to máš, Počkej, já ti pošlu, jak bych to jakoby klidně Potřebuji chtěl, ale půl- tady máš pěl broxnu. to si myslím, že by u mě Aha. šlo. Dej, Domče, čuma ti to pošlu, něco takového, ale ještě aby to bylo prostě jakoby, že tam bude nějaká... Proč jsi to screenol, ty hajzle, vole? Kdo? no to máš ten short fade. Ty máš prostě delší basket. Já to fakt screenul? Jo, Tak to sorry, to mě ani nenapadlo. dobrý, to automaticky. to je jedno. Podívej se na Instagram. To máš prostě ten vyšší fade, teda vyšší, prostě větší Počkej. basket. Ale chtěl bych to ještě jakoby, že bych tam měl nějakou hairline, jakože... Však to si můžeš říct, nebo on ti to No, udělá. jasně, jo. A možná i s obočím, kámo, abych vypadal jak frajer. Můžeš. Medvědí drápanec, vole. Když to je tam. Co jsi chtěl? Ukaž to. Máš prostě vyšší basket, a jsou tady typci, jo. A to si myslím, že by šlo úplně v pohodě. Počkej, jdu se dělat na Danu, vole, plešku. Jo, však já to Dan, vypadám. já si myslím, že ti to nepůjde. Ale můžeš to zkusit, kámo, jestli chceš, jako. A proč by to nešlo? Nevím, nemyslím On si, to pošle mi čelo. Ty krávo, tak já jsem dostal jak svině, ale teďko. Hej, já si myslím, že Domča... Aha, Já si myslím, že Domča má o hodně, nebo ne o hodně, teda, vole, co jsem to řekl. Že jo, jako Domča Udaz má, vole, podobně, vole, to, Hej, tak to stá hodně za hono. vlasy. tak ty vole si zdechl ještě víc jak já.